Jednociferná, dvojciferná a trojciferná čísla, strana 28, cvičení 3. Přečteme si zadání. Z nabízených čísel vytvořte příklady tak, aby byly výpočty správné. Tak tady dole jsou nabízená čísla, tady jsou výpočty, no a je tady pomůcka, kolika ciferné které číslo je. Tak se do toho pustíme. Nejdříve dva příklady na násobení. Jednociferné krát dvojciferné rovná se dvojciferné a potom jednociferné krát jednociferné rovná se jednociferné. Takže já asi začnu dvojcifernými čísly. Takže mám to dát takto, nebo obráceně. No, krát, to budu to číslo zvětšovat. Takže já, když zvětším 30, takže určitě nedostanu 10. To bude potřeba takhle. Ano, desítku můžu zvětšovat, abych dostal ještě větší číslo 30. Které je číslo krát 10 rovná se 30? No samozřejmě 3. 3 krát 10 rovná se 30. Výborně, máme první. No a teďka tady mám tři jednociferná čísla a jak je sem naskládám? Musím zauvažovat. Násobení něco zvětšují a ten výsledek je největší číslo. Jednociferné Tady osmička. No, a zbyla mě dvojka se čtyřkou. No, a teď už záleží, jestli 2x4 nebo 4x2. Oboje je to 8. Uvidíme, jestli to bude opravdu oboje správně. Já si myslím, že ano. Tak, budeme pokračovat CD. Tak ano. A to je nadělení. Dvojciferné děleno je jednociferným, rovná se jednociferné. Trojciferné děleno dvojciferným rovná se dvojciferné. Tak tady také něčím musím začít. No, jednodušší asi bude od toho trojciferného čísla, protože je tady pouze jedno. Tak umístím stovku. No a budu přemýšlet. Děleno dvojciferným číslem musí mi být dvojciferné číslo. Takže když bych tam dal 36, No, tak určitě ne, nenajdu číslo, které, já to bych ani teďka nevypočítal. Ne, ne, 36 tam nebude. Ale 100 děleno 10 rovná se 10. Výborně. No a nahoru už mi zbyla tato čísla. Takže tady je jasně dvojciferné jediné 36 mhm. děleno 6 rovná se 6. Řešení správné. Jenom pro jistotu se podívám jestli tohle bude také správně, no je to správně, ještě aby nebylo. Takže další cvičení za náma, ve kterým jsme si procvičili určování jednociferných, dvojciferných a trojciferných čísel.